Prosím tě, za 4 minuty 6 jedeme na Lipno a je strašná zima. Takže Ondra, přizdání po druhé. Ahoj, já jsem Ondra z Vol Productions. Právě se nacházíme v Lipně nad Vltavou a dneska natáčíme eventovku pro OP, pro No Limits, otevření bezobslužné prodejny. Udělali jsme tady lehký dronovky. Trošku jsme polítali. Uvidíme, co z toho bude. Snad budu spokojený. Tereza, moudrý rozhovor po 658. Jsem nadšená, jsem dneska poprvé fotila. Myslím si, že to bylo docela dobrý. Myslím, že s výsledkem bude Ondřej spokojený. Ahoj, já jsem Lukáš. Světla v prodejně byly fajn, naštěstí neflikrovaly, čeho jsem se trošičku bál, většinou v těch prodejnách to hodně flikruje na větší snímkování, jak je to fajn, takže se natáčelo krásně a těšíme se na výstup. Překaná, no, výborná, akorát není zořtící. A nechtějí mi to dát do Kaisere, který na to nemají kód.